Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska vám tady ukážu podle mě 5 nejlepších her. Předem než začneme, tak vám musím říct pár důležitých informací. Takže poprosím vás, abyste se koukli na moji facebookovou stránku v popisku, dáváme tam různý prostě nějaký chyby v obchodech, prostě nějaký diskový nebo nějaký debilní srovnání cen a takový. Myslím, že u některých obrázků se fakt docela pobavíte, takže dejte tam like, určitě mě to potěší a jdeme k videu. Dále bych chtěl říct, že se jedná pouze o můj osobní názor, takže pokud s tím nesouhlasíte, tak mi můžete do komentářů napsat proč. Rád si to přečtu a prostě mě nehejtujete za to, že mám třeba hrát nějakou hru, kterou vy prostě nenávidíte nebo tak. Další chci říct, že jsou srovnaný, teda no jako seřazený podle od nejlepšího do toho úplně nejlepší hry, jak si myslím. Takže taky, aby se to nezmátlo. A ke každý hře řeknu nějaký klady, zápory. Dám tam nějaký prostě záběry z toho, abyste to viděli. A budu mluvit jako od srdíčka, nebudu to tady mít nějak extra předpřipravený, takže prostě, chápete, budu mluvit to, co máme na jazyku, takže chápete. No, tak jdem na to. Páté místo si určitě zaslouží GTA 5. Ačkoliv GTA 5 byla jednu dobu hodně moje nejoblíbenější hra asi, tak prostě teď už je to docela hovno. Víš, jako je to furt libová hra, ale prostě, no rozeberem si to. Single player jako, za mě nic moc, ale jako některý by se byl dobrý. A jako, není to špatný, no, takže lidi říkají, že to je nejlepší ze všech GTAček, nebo jeden z nejlepších, takže dáváme tady plus. Grafika jasný, libová, dáváme zase plus. A teď multiplayer, jo, tak to je katastrofa. Takže když hrajete s kámošem, jdete si prozkoumat mapu poprvé, prostě lepší pocit neznám, fakt mě to hrozně bavilo. Akorát problém je, že já už jsem objevil úplně každý místo na té mapě, takže už to pro mě není vůbec záživný. No a teď si rozebereme tu druhou a tu temnější stránku multiplayeru. Takže jak víte, nebo nevíte možná, tak Rockstar jsou zapravený kundy. Furt přidává nějaký updaty, který vám dají, jo, úplně hustý, ty vole, nějaký tank s raketometem, který umí vystřelit prostě 500 raket najednou, umí lítat, tak to je sice pěkný, ale že ho stojí 500 miliard, tak jak si na to máme našetřit? Fakt je to nemožný prostě si tam na to našetřit na nějaký takovýhle vozidla. Je nemožný tam být bohatý, pokud jste si třeba dřív nenahackovali nějaký peníze, nebo vám nikdo nenahackoval, tak jste prostě úplně v prdeli. No, takže tady za tohle dávám hodně velký minus. Takže myslím si, že GTA 5 je fakt jako hodně dobrá hra, ale prostě kdyby to nedali Rockstar, že dal to někdo normální, tak myslím, že by to se to dostalo na lepší příčku. A poslední, jaký bod si tady rozeberem, tak jsou mody. Mody jsou sice dobrý, že si to můžete dávat modmenu a můžete se tam zajezdit s novýma vehiklama, ale je to takový složitý docela, jako je to časově náročný, chcete tam dát ty mody. A když chcete jít zase do multiplayeru, tak si je musíte odebrat z té složky a musíte zase bez modu. Já jako mluvím o těch single player modech, nemluvím o hackách. Takže tady nedáme ani plus, ani minus, prostě takový neutrál, chápete? Čtvrtý místo si podle mě zaslouží CSGO. Takže Counter-Strike Global Offensive, to myslím si, že jako úplně všichni znáte, nebo jste aspoň o tom slyšeli. Já tuhle hru fakt miluju. Jako podle mě, kdyby tam prostě nebyly dva body, které mi fakt vadějí, tak by se to dostalo asi na minus 50. příčku, protože prostě je to strašně návykový, je to prostě dobrý, sice to furt tom samým, ale prostě chápete, miluju to. A ty body, co mě teď serou, ok. Udali to Valve. Valve místo toho, aby tu hru opravili, nějaký ty bugy, co tam jsou. Ne, my si radši přidáme novou caseku, aby jsme víc vydělali. Nebo co takhle, že bychom opravili nějaký bugy? Třeba, co takhle, že bychom udělali nový Dust 2? Ne, tak to místo toho radši prodloužíme novou operaci, teda spíš starší operaci, aby jsme si víc vydlali, že jo? Takže to je přesně prostě to, teď se citoval Valve, to je přesně to, co mě na nich sere. Seru prostě na tu hru, ale radši si tam přijde nějaký caseky, radši prodlouží operaci. Pokud nevíte, co to je operace, tak to je takový prostě je taková sezóna, kde můžete hrát různý mise, ale stojí to peníze, takže se to víc lidí koupí. A teď je na to ještě sleva 50%, to ne. Takže další věc, co mě sere, tak to je komunita. Za to tady dávám dva mínusy, protože to je fakt hrozná katastrofa. Tahle hra je libová, ale prostě pokud v kompeťáku chytnete nějaký rusáky, potom nějakého ubrečeného kida, potom dva grífy,
Tak jste úplně v prdeli prostě. Ztratíte hodinu času, vůbec vás to nebaví, chcete to ukončit, ale nemůžete, protože dostanete ban a budete prostě, budete s rankem dolů, takže to mě strašně sere. Takovýhle lidi prostě, kteří vás zabijou, protože jim nedropnete nějakou zbraň, bych normálně trestal pomalou smrtí a fakt je to nejvíc na sere prostě, když se tohle stane. Nenávidím to. Ale ta hra, že jo, je úžasná, grafika, jako je to sice šit, ale jako je to v pohodě, takže taky jako dobrý. Ale tu hru vlastně miluju, takže tady dáme jako fakt hodně velký plus, takže to je důvod, proč si myslím, že je na čtvrtém místě. Oprávněně. Třetí místo, Mafia 2. Ano, česká klasika. Ten, kdo to zná, to miluje a ten, kdo to nezná, tak podle mě nežije. Mafia 2 je fakt úplně libová hra. Samozřejmě taky myslím si, že je libová hra i Mafia 1, ale to jsem nehrál, protože jsem se, ona už prostě nejde nikde sehnat, musíte ji mít jenom na CDčku, takže si můžete jako fakt teď vlízet oko. Ale, takže nemůžu sem umístit, že pochopitelně Mafia 1, která je fakt libová hra, protože jsem ji nehrál nikdy. Ale okej, tak teď si rozebereme tuhle tu hru. Úžasný příběh úplně. Tuhle hru už jsem dohrál tak 6x minimálně. A ta hra, ten příběh ten nikdy neobrzí, fakt jako jsou tam nějaký dobrý událost, nějaký smutný prostě, který vás třeba přivedou do smutku, případně do depresí, že si podržíte žíly ve vaně. Potom 3 DLCčka nejsou vůbec drahý, jsou dobrý, i když některými se tam, že jo, takový nudnější v těch DLCčkách, ale prostě zase další pokračování té hry. A úžasný hlášky, úžasný český dubbing. Já si myslím, že na téhle hře nemám skoro nic co vytknout, maximálně to, že taková jako malá mapa, jakože málo přírody je tam, takže jako to je takový malý mínus. A taky, že tam není multiplayer, ale tak bez toho se obejdem, že je to taky česká hra, Češi nejsou prostě roboti nějaký. A navíc se to hrá z roku 2010, takže taky jako nemůžeme očekávat něco ultra dobrýho. Jak tuhle hru miluju, hrál jsem ji už několikrát, jak jsem říkal, ale já si myslím, že prostě tohle je úžasná hra. Jestli někdo z vás nehrál ještě, nebo popřípadně vůbec si ji nezná, tak okamžitě si ji kupte, prosím vás. No mě, já vám říkám, pokud jste si to ještě nezahráli, tak ještě nevíte, jako co to znamená pravý štěstí, chápete? Já samozřejmě si tady dělám srandu, ale fakt si zahrajte, doporučuju, hodně doporučuju. Úžasná hra. Ještě jsem zapomněl dodat, že ta grafika na rok 2010 je úplně bezchybná, i teď si myslím, jako, že to je fakt úžasná grafika. A ta atmosféra, třeba když prostě začátek hry, tam sněží, hraje tam úžasná rádia, teda úžasná písnička v rádiu z 20. století prostě, která jako fakt se mi i teď líbí hodně. Jako všechny písničky se mi tam líbí, prostě jako jenom kvůli té atmosféře. A prostě úžasný, miluju to, já už jsem to řekl tak 100x, ale já to prostě miluju. Teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám. Co? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce? Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Co je? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Clemente? Hotovo. Výborně, hele, z toho kluka si nic nedělej, to je malá cena. Co? Cože malá cena? Kurva, do prdele, mluvíme tady o mým kamarádovi. Joe, sklidni se. To na mě. Čekuj. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Je mi líto, ale takový věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej, byla to nebezpečná práce. Vzal ho, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasranej. Jdi domů. Jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto.
Hej, hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. Tady máme druhé místo. Schválně si teď myslete v duchu, co mám na mysli jako druhý místo, teda jako co je podle mě druhá nejlepší hra. A myslím, že to neuhádnete. Je to GTA San Andreas. Ačkoliv jsem z této hry skoro vůbec nenatáčel, mám tady z této hry asi jenom dvě videa, možná jedno, nevím. Ale prostě ten příběh taky úplně úžasný. Bezchybný, já to prostě miluju. Jako mezi Mafiou 2 a GTA San Andreas jsem se rozhodoval jako dlouho, jaká bude na druhém a na třetím místě, nakonec jsem se rozhodl takhle, protože ta GTA San Andreas má prostě víc možností. Takže myslím si, že GTA San Andreas je asi tak milionkrát lepší než GTA 5. A rozevedem si tady pár důvodů, proč si myslím, že je lepší. Takže první důvod je ten, že tam jsou komunitní multiplayer servery, což je mnohem lepší, protože tam nepanuje ten nacistický režim jako u těch oficiálních serverů v GTA 5. Jako je to podle mě hodně lepší. Já jsem sice GTA San Andreas multiplayer moc nehrál, ale jako znám to tam, no. Jako je to dost dobrý. Další prostě ta atmosféra v GTA 4 San Andreas, ta je prostě úplně bezchybná. Prostě jedete si v nějaký dodávce třeba v přírodě, posloucháte úžasný rádia. Já mám tady prostě třeba Caros nebo Radio Los Santos, to jsou prostě nejlepší rádia. Já vám říkám, pokud třeba váš kamarád nebo váš bratr nebo něco takového bude přemýšlet o sebevraždě, prostě mu vemte mu mobil, puste mu tam nějaký písničky z rádia Caros nebo no Caros spíš a prostě puste mu to. To se zlepší. To je úplně prostě největší chill. To prostě to vás vždycky dokáže uklidnit. Já to miluju prostě. Další, co je lepší vedle mě, je, že tam je lepší mapa. Mapa je obrovská. Sice není větší než GTA 5, ale je obrovská. Máte tam tři obrovská města. Máte tam rozsáhlou poušť, máte tam prostě takovou obrovskou horu jménem Mount Chiliad a okolo ní krásná příroda. A potom máte takový vesničky nad Los Santos, takže já tuhle hru miluju. Další je úplně libový proti GTA 5, že tam máte hrozně moc jiných možností, jako takových malých detailů. Například to, že se tam může třeba posilovat, protože to mi fakt jako přijde jako hodně dobrá věc. Teď už jsem, nedávno jsem začal hrát zase GTA San Andreas po dlouhý době, jako třeba už po třech letech jsem naposledy tuhle hru dohrál, takže jako už si z toho jako zase tak moc nepamatuju, ale furt prostě posilování tak dobrý, potom další malý detaily třeba, že prostě tam můžete jít do restaurace v GTA 5, můžete a velký hovno. A prostě ten příběh, ten je fakt úžasný. Zahrajte si tu hru třeba dvakrát, pochopíte, o čem ten příběh je a hned vám to přijde jako nejlepší. Musíte si to zahrát, musíte prostě lidi. Takže jo, GTA San Andreas, stará dobrá klasika zase. Na to, že hra byla vydaná v roce 2004, tak ta grafika je taky dost dobrá. Sice teď jako už to zase tak dobrý vám nepřijde, ale musíte se na to zvyknout prostě a pokud prostě srovnáte tu grafiku s tím příběhem, tak ten příběh, jak je dobrý, tak to úplně převálcuje tu grafiku. To je nic potom. Další styl si myslím, že je lepší, je, že tam jsou vlaky a taky tramvaje. Prostě můžete tam ukrást vlak, můžete se s ním projet. V GTA 5 můžete takhle na něj naskočit, jak debilové. Potom tramvaje v San Fieru jsou taky hezký, když s nimi nemůžete udělat vůbec nic. Ale jo, prostě úžasný, máte tam ještě víc vozidel, víc zbraní tam máte než v GTA 5. Ne, tak to asi ne už, ale jako, chápete? A možná tak jediný mínus, který bych tomu dal, je
tak takový to ovládání, že prostě defaultní ovládání je tam pěkně na hovno, ovládat se to jako fakt úplně nechutně, že třeba shiftem skočíte a spacem běháte, když to máte normálně defaultně nastavený. A taky ještě mapa, protože ta mapa je fakt hnusná, musím říct. A taky, že třeba když musíte jít do nějakého bodu, jako na té mapě, když musíte někam dojet třeba, tak vám to neukazuje na GPS trasu, takže se můžete jako lehce ztratit. Ale OK, je to hra z roku 2004, nebylo to nějak extra updatování, takže tady si myslím, že ten plus je takový, teda ten minus je fakt jako miniaturní, chápete? Já to chápu. Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip. I'll have two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soap. Hey, sorry, bro. You know I gotta know about mine. I know, CJ, I know. Just trying not to think about it, so. I mean, I didn't know she was hit until it was all over. Yeah, right. Let's eat. Tak, a dostáváme se k prvnímu místu. Tady si myslím popravdě, že asi všichni tušíte, co to je, a máte pravdu, je to Minecraft. Sice Minecraft už vůbec nehraju, ale tohle prostě, to se nedá popsat slovy. Ve hře můžete dělat cokoliv, doslova cokoliv, cokoliv, můžete tam postavit cokoliv, pokud umíte s těma command blokama. Můžete tam hrát různý minihry, je to úplně úžasný. Potom texture packy, mody, nevím, co tam mám ještě vyjmenovat. Starý dobrý Minecraft časy, když jsme si hráli na serverech. To si pokud, mimochodem, pokud hrajete třeba Minecraft jako třeba od roku 2012 a hráli jste na takových těch populárnějších survival serverech, jako jenom survival prostě. Ach ty časy, ta nostalgie, to je nezapomenutelný. Fakt jsem si to hrozně užil, kež bych se ty časy mohli vrátit zpět, ale bohužel už žádný jako normální survival server s tou atmosférou neexistuje. Všichni jsou jenom plný minihrama, takže prostě ty servery s minihrama jsou prostě kretenský. Pokud si teď někdo založí server s neoriginálníma stáhnutýma minihrama, tak je podle mě absolutní ubožák, protože už to není za první nic originálního, je to prostě hovno. Těch miniher je mraky všude. Takže, tak no. Potom single player je nějaký dobrý, ale jako moc jsem ho nehrával, spíš multiplayer vždycky. Potom ještě další plus, můžete tam točit různý minifilmy. Můžete tam točit filmy, můžete tam točit prostě skeče. Tam prostě to je tak easy. Já prostě nemám co říct. A samozřejmě nejlepší minihry jsou podle mě survival games, která dobrá klasika zase, potom možná hide and seek, a mohl bych tady ještě jmenovat to docela dlouho. Takže podle mě tohle to je prostě nejoblíbenější hra. Sice jako, říkal jsem, že tyhle hry nemusím hrát, což jako já Minecraft už nehraju, jasně občas se zapnu, že jo, ale určitě někdy plánuju si ho znova zahrát a znova začít hrát, ale prostě musím si potom dát pauzu po těch 5 letech, co hraju. No počkej, já se budem tady na tom. No, Minecraft jsem si koupil, nebo respektive jsem ho začal hrát, jako koupil hned. Jsem si ho koupil někdy v červnu 2012, což už je krásný. Wow, shit. Krásných pět a půl roku. 5,5 roku, to je fakt jako hodně dobrá doba. A možná jsem na něco zapomněl, když tak mě opravte. Ale tuhle hru prostě nic nepřeválcuje, navždy to bude méně oblíbenější. A prostě úžasná hra. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud souhlasíte, dejte like, pokud nesouhlasíte, tak mi napište, co byste v tomhle tom žebříčku změnili vy. A doporučuji si vám všechny ty hry zahrát. Akorát vám dávám trošku upozornění, že GTA 5 vás po tak 300 hodinách hraní přestane hodně bavit a CSGOčko musíte být prostě trpěliví. Prostě pokud potkáte ruský tým, tak zachovat klid, prostě držet se za srdíčko. Potom až to dostanete do lepšího ranku, tak to přejde. Potom Mafia 2 si musíte koupit, GTA San Andreas si musíte koupit a Minecraft ten musíte hrát. Sice jako tady mám takovou menší připomínku, že nechci jako hejtovat ty, co si nechtějí koupit Minecraft, ale podle mě, když už ho jako hrajete hodně dlouho, jako třeba
od roku 2012, 13, 14, nevím, 10 prostě. A furt to máte jako, jako varezák, tak mi to přijde jako docela debilní, jako nezlobte se, ale přijde mi to prostě takový divný, že prostě ta hra vám doplňuje životy, že jako doplňuje životy v dealu a vy jako ani nechcete prostě mít novej účet, jako nechci vás tady, chápete? Jo, OK, klid, už budu držet tobu. Ale možná byste prostě mohli podpořit ty lidi, ty vývojáře trošku, ani tomu není moc drahý, to stojí, myslím, tak 17. A ne hovno, to stojí možná trošku víc. To stojí hodně víc, myslím, že to stojí 27 euro, což není vůbec moc, na to, že prostě ta hra přináší tolik možností. Takže podle mého názoru byste si to měli dřív nebo později koupit, protože za první můžete mít skiny, za druhý máte přístup na všechny servery a za třetí je to prostě dobrý pocit mít normální Minecraft. A jinak klidně se mějte bare, jestli to nevadí, OK. Takže mějte se a čus. Já nezapomeňte se podívat na mou Facebookovou stránku.